Tak to tady máme pokračování a dnes se dozvíme, jestli tedy narozené hřibě bude Concord, nebo ne. Už se narodilo! Porostomilý. Opravdu doufám, že to bude Concord. Jestli ne, tak to bude špatné. Jelikož by to byla i možnost, že by Concorda mohla zajmout Dark Core. Tady je celkem bezpečí, si myslím. Teď je moje práce zjistit, jestli je to hvězdné plemeno a svítí kolem něj aura, takže ano. Super. Tak tohle se nechápu, ona se kolem něj objevila ta aura, ale hvězdní plemeno to není. Protože teď jdeme za Rhiannon s tím, že tedy toto není ono, tento hřibě. Ale tak proč kolem něj byla ta aura, to nechápu. Asi nějaký fail, já nevím. Takže tedy ona taky nenašla žádné hvězdné plemeno. A musela podotknout, že ročně se tady v Jorviku prostě rodí tisíce koní, takže by trvalo měsíce, než bychom vůbec našli nějaké koně, který by mohl být Concord. Tak přišla s nápadem, že bychom se mohli zeptat Alex, ona už asi tuší, co bychom mohli udělat, ale mě to zatím ještě neřekla, takže se to dozvíme. Tak tohle je hodně zajímavý. Rhiannon se tedy musela zeptat Elizabeth, jestli bychom se mohli zeptat jeho, jelikož je toho jeho znalosti tělesných hvězdných plemen sahají opravdu hluboko, takže by nám mohlo pomoct. A ten někdo je Justin Moorland, ale Elizabeth řekla, že je to šíleně riskantní, jelikož by se přes Justina vlastně mohl Dark Core dostat k tomu Concordovi. To jsem teda o Justinovi netušila, ani nevěděla. Alex toto chce vzít opět do svých rukou. Rhiannon tedy řekla, že se Justina ptát nebude, jelikož je to prostě velmi riskantní. Takže tedy s Alexem máme setkat poblíž mostu. Takže jsme museli říct, že se tam setkáme a musím najít Lisu, která ale teď je někde v nedohledu, jelikož ji Elizabeth poslala na nějaký průzkum. Musím zkontrolovat, jestli tady v okolí není někdo, kdo by nás sledoval. Nikdo v okolí není, takže můžeme začít. Takže Justin je momentálně v nějakém jakoby vězení druidovským, právě jako on byl v tom Dark Core, tak aby nebyl nějak nebezpečný a my ho tam odtud musíme jaksi ukrást, jelikož opravdu nemáme čas a Concorda prostě musíme najít. Skvělý nápad. Teď jsme se jakoby my spikli proti Keepers of Aiden. Yeah. A běžíme za Alex. My jsme tam jít tudy, aby nás nikdo neviděl. Schovatele. Vidíte, že to opravdu riskantní a mohli by to věci vlastně hodit, aby nás třeba začít. Někdo nás... Co tady dělá? Loretta? Loretta ví o tom, že my chceme zachránit Justina z toho vězení. Jak to sakra může vědět? Takže Loretta přesně ví, kde ten Justin je skrytý. Jelikož ona je úplná obdivovatelka Justina, jak víme z minulých questů. A když zjistila, že... Jak jsem ptala se mě na tom, jak je na tom Justina, jsem řekla, že je v pohodě, tak ona nedokázala uvěřit, že bychom Justina jen tak nechali prostě volně pobíhat. Tak tedy se ptala všech v okolí a nakonec vypátrala, že Justin se skrývá pravděpodobně v tomto domečku. To je chytrá holčička.
uvidíme, co se bude dít. Nevím, co kvapete, no, fa. No, nevím. Man, that's a path. Aha! Koně zdrhli. Počkat, oni tady druhý chovají koně? To roztomilý, jak běží. Tak jdem. Jdeme rychle dovnitř. Uvidíme, jak to tam vypadá. No to byla se poprvé, co vidím druhý domeček. Oh. Zajímavé. Ten ohýnek je zvláštní. Oh! Našel jsem posuní dveře. Jo, tady musí být Justin. A jdeme tam. Ten by měl být tady zavřen. Já se zbrám se, že jako je tady v tom domečku, tak jestli je tady, tak to je teda chudák, ale... Tak teď se musíme snažit se proplížit kolem těch hajzlíků. A mě nenápadně. Oh, tam jsou ty... ty hnusný černý bytosti. Potřebuji vědět tutoriál, já nevím, asi jo. Jo, počkat. To znám. No tak to znám. Když Mera řekne, že to zná, tak to asi nezná. Počkat, co? Absolutně nevím, co mám dělat. No tak já si to asi přečtu znova. Ty šipky a takové věci, asi to není tak neužitečný, jak jsem si myslela. Jako tady v tom není nic, co bych potřebovala. Tak jsem se dozvěděla, že se to má dělat CTRL, levým CTRL. Ale když jsem se tam četla tu příručku, tak mi tam vůbec nic jako o tom nepsali, tak... To znám. Každopádně to dáme zkusit. Mám jít k bedinkám. Co to dalo? Tak a počkáme. Tak ten dotaj má fakt ošklivý teda. Počkat. On lítá. Co tu děláš, Justine? Já dělám svou magic, abych rozbila tu mříž, která je chráněná před nějakým kouslem, což Alex nemohla rozbít, takže to znamená, že já jsem se vyšší než Alex ve směs. Tak, teďko nemusím říkat, kdy mají jít, a je to docela těžký, jelikož ty druidi jsou docela rychlí. Vidím, jak tady ten druid vyleze. Tak to nestihne, že jo? No. Počkat. Tak je to musím naplánovat jinak, já počkám, až ten druid půjde a bude někde tady v té části, tak Justin napustím. Jo. Tak takhle jsem se u žádného questu ještě asi nenadřela. Tak teď. No ty snad to stihne. Tak kdyby byl taky trošičku rychlejší. Uf, zad, dobrý. Jo. Oh, ale co, Alex? Jsi teleportal nebo co? Takže tady Justin má tu moc, která vlastně... my se dokážeme spojit s našimi koňmi. Tady já se všemi mými koňmi, ale Justin dokáže se všemi úplně prostě po celé zemi a tím tedy snad dokáže najít našeho Concorda. Našla nás Rhiannon. To je špatný. No každopádně ještě víme, že aby Justin se mohl spojit s těmi všemi koněmi, tak na to potřebuje tu spící vdovu. A nebudeme se ptát těch, kterých jsme se ptali na záchranu lisy, aby jsme příliš neotravovali, ale těch na kopítku. Tedy se nás tam vůbec s Rhiannon pustí. Rhiannon nám něco dělá. Co se to děje? Cože?
Ona totiž, Riana, samozřejmě s náma nesouhlasí. Jelikož prostě to je proti všem jakýmkoliv zásadám a zákonům a nabídla tady Alex, aby jsme se navrátili zpět a prostě to řekli Elizabeth a doufali, že nám odpustí. Ale prostě my se nechceme vzdát, ani já ne. Jako nechápu, proč to Riano nechce pochopit. Tak a my rychle musíme odletět s Justinem a Alex. No tak je to špatně, my jsme se úplně spekli proti Kibrosov Amy, tak jsme se musíme. Kurňa! To bude cestovný se. A ještě pěde auto. Buď si. Jsi pomalu. Takže Linda je asi nějakým způsobem zasekla. Tak co to je? Lomone! Když potřeba, abys pracoval, tak nepracuješ. Je na nás čeká speciální přívazů. Tak je pomalu zatřeba. Máte se vyskočit. Doufám, že nás Alex nějak dožene. Riano nás nestihla. Teď úplně mě ta Riano fakt jako děsí, ale... Jako by nás prostě chtěla zavraždit. To je vadě, ale teďko, jestli se proti nás pěkne úplně celý Keepers of Aiden, tak... Tak jsme mrtví všichni. Tak zkusíme... probudit tuto sleep... spící v domu. Počkat, co to je za shooter? Jsme minulo měli? Tak uvidíme. Ale nevím, já si myslím, že furt spí. Vypadá to, že nás poslouchá. Používáme na to special sílu. Aby jsme ten strom jakoby nějak rozmluvili, jako švan s náma. Jinak nechci nějak... Vypadá to, že žije. Už. O, jo, žije. Takže se jde teda zkusit se spojit se stromem. Hey, starý. Justin je úplně mimo. Ono to asi není úplně příjemný, jakoby se spojit se stromem. Nevím. Concord ho viděl. Sorry. Justin ho viděl. Viděl Concorda. Díky bohu. Je, tohle se tu nebylo. Zvláštní to kočeny. Elizabeth. Jak nás mo... Sakro. No. Už jsme tak blízko. Elizabeth samozřejmě Justinovi nevěří. Jo, počkat. Jo, on se zavolal koníky na pomoc. No, to je chytrý kluk. Alex má opravdu velký problém. Mě to Elizabeth promnula, jakož já jsem takový, jakoby respektive v uvozovkách nováček v Keepers of Aiden, ale Alex už je tam členem delší dobu a ví, že prostě tohle by se dělat nemělo. Riskovat prostě tohle z toho, jelikož prostě Elizabeth se myslela, že Justin je pořád nějakým způsobem spojený s jeho otcem. Tedy, on to není jeho otec. S jeho... Ne, je to jeho otec. Já nevím, prostě s jeho příbuzným panem Sencem. Takže... A ona tak Elizabeth věděla, že Justin vládne touhle s tou mocí, takže po tohle spojení by mohl velmi rychle zjistit, kde se Concord nachází. Tak jo teda, Justin prý viděl Concorda, ale byl v nějaké kleci a že tam kolem nebyly lidi, ale nějaké stvoření, vůbec se dokáže vidět jaká. A rozhodl se, že prostě nám chce pomoct, že se chce stát taky členem Keepers of Aiden, jelikož jsme mu pomohli najít samu sebe. A bude teď na kopítku studovat více koňské myšlení. Teď šel zrovna za Hermitem, takže jsem vlastně ráda, že jsme mu takhle pomohli, ale zároveň se toho událo tolik, že prostě Alex teďkon má velký problém Linda. Vůbec nevím, co s nima jakoby druhý chtějí udělat. Když dokázali takhle zavřít Justina, tak můžou klidně i je. Takže nám tedy... Jo, pokračování příště. Takže nám tady Rhiannon dala laso. Pěkné. Její vlastní laso.
No, tak tohle to otevřelo zase úplně novou éru tohle z toho příběhu. Moc se mi líbí, jak se vlastně tenhle ten příběh rozvíjí už od samých počátků Starshine, kdo z vás ho hrál, až prostě tady do toho bodu. Už je to fakt prostě velmi nafouknutý. A nemůžu se zase dočkat na pokračování, doufám, že bude co nejdřív. A také doufám, že jste si tyto aktulky užili. Zase jsou hodně opožděný, jakož zkrátka přes týden nemám čas. Takže tak no. Tak se tady uvidíme další videjka.